Muzeum přírody Český ráj se již tradičně účastní programu Prodloužené víkendy. V sobotu 30. července byla prodloužena pracovní doba muzea až do 8 hodin. V tento den se navíc můžete těšit na program Pojďte s námi do Žabího ráje. V programu se dozvíte spoustu zajímavostí o obojživelnících, kteří zde žijí.